raketu. Wow. Fuck! On tyhle mrtky mají do prdele. Strašný damage. Hej, proč sem lezu? Já už chci přece spět, ty vole. To je kolco. Do prdele lepky. Já nemám staminu. Kurva! Demence! Právě jsem chcípl. Do prdele. No, asi jsme si šli jenom... What? Podle mě pro PDAčko a který nám zpřístupní tu cestu. A vyjdeme někde zase prostě hnedka na začátku. Fuck! Jo. Podle mě to tak bude. Jo! Tohle bude nějaká ta cesta hned v tom... Fuck! Tohle už je tak trapný! Ale účinný! What? Vestičku potřebuju. Tak co pak to pro mě máte? To se mi nelíbí. Trošičku se mi to nelíbí. Jo. Kolik mám v tom miniganu? To už jsem hodně dlouho nepoužil. O, tak půjdeme chvíli s tímhle. Jo, jo, to jsme na začátku, pak že jo. Oh shit. Super. Jsme tady na začátku vlastně, takže teď se vrátíme. Fuck! Debil. No, tímhle je to krása. 20 nábojů z toho jednoho pásu. Výtah. On tam má ten... Jo, je tam výtah, dobrý. Tak tady si to nepamatuju teďka. Oh. Tady si to vůbec nepamatuju. Fuck. Do prdele. Ne. Počkej, já všude přebiju, protože... Ty vole, bouchačka prázdná. Budu nahrávat asi ještě pár minutek. No je to někde na začátku, ale už to nepamatuju. Fuck, já ho nesnáším tohle zamrdanca. Nahoru! Zamrdanec F5. Jak na mě běžel, ne úplně. Počkej, to bych chtěl nějak obchcat. Jo, je tam. Tak tady máš. Ano, granáty for the win. Já nemám granáty? A to jsem si říkal, že jich je 50, že to nikdy nemůžu vypotřebovat. Tak pojď. Násere. Jak on dupe, ne? To je demence. Lékárna? Jo, já potřebuji lékárnu. No, tak ať už jsme někde v tom intru. Na začátku zkrátka. Tam to bylo všude osvětlené. Krásné. What? Tak kde jsou do prdele? Moment! Tak záleží kam dojedem. Jsme tady, servisní vstup, tak jedem úřad Delta.
Což nás asi doveze, čověče? Tak ne. A je tam prase, jenom granáty, což nevím. Ne! Demence. Nahoru bych prosil. Úřad Delta. Chujové. F5. Tady byl, ale sem určitě nemůže. Tak už ne. Ahoj. Fuck, může! Demence. A z druhé strany bude taky, že? Že? Kde jsme? Shit. Hej, on... On tady... V poslední době se mi zdá, že on nejenom, že víc vydrží, ale on střílí rychlejš, bych řekl. A to je asi kravina. Wow. Já nevím, kam vůbec jdu. Já jsem pocit, že se prostě vracím, ale teď už to nemám, protože teď to absolutně neznám. Vůbec. Vůbec. Tak tady to asi otevřené už bude, co? Nebude? Lou? F5. To je demence! Ježiš. Já tady chcípnu. Jo. Ale to vypadalo na tam ty dementy. Jenom. Jo. Ještě někdo? Ne. To je demence. Jo, dobrý. Baterky. Zásobníček. Fuck. A jeb ho! A jeb ho! Tak tohle už vím, jak dostat. A kolik je? Na C9, no tak ještě chviličku. Otrestej toho smrtelníka. On má co? Jo, on má minigun. No to je v prdeli, má moment, kámo. Postřelil toho smrtelníka. Pasová munice. Počkej, já přebiju v tom raketometu. Ten je účinný, čověče, ten se mi zatím hodně vyplatil. Tak pokračujeme. Podle mě tady zase si nebudeme pro periáčko, který nám odebře tam ty vrata. A ty už nás zavedou tam někde. Shit. Fuck. Ty vole! Dva jsou? Tak jak? Jsem si jenom jeden. Jo. Už jsou nula. Dobrý, dobrý, dobrý. Vem všecko, mám to, no. To bych se hodně... Jo. F5. Nějaký atrium. Obě, nejenom jedny podevřený pířka. Jo, světlo. Dva. Dobrý. What? Kam to vede? Já už nikde jsme. Cajk. Takže jo, takže jsou... Do prdele. Já už vím, kde jsme. Fuck! Odkaď! Já jsem to úplně vycítil, že je za mnou, prostě totální demence. Počkej, já... Teď nevím, kudy my jsme šli do prdele? No my jsme šli tudy. Tam, jak jsme se teďka vrátili, tak to jsme šli tam tudy.
Takže co se nám bude? Počkej, PDAčko, já to tam nesvítí, jak trapně. F5 a už to ukončím, no. Zjistíme si fakt, či ten výtah. Jo, ale všude se svítí, takže to... Fuck! A zase jsou dva. Já jsem asi nezabil oba dva. Bo ano. A dva s miniganem. Když to po mně nejde, tak mě to nevadí. Jo, což znamená vojáci, teď tady tíhle s miniganem, absolutně mi to nevadí. Takže někam dojedeme, asi. Jo. Jo. Takže v dalším levelu se rozloučíme. Koukneme, jaký to tam je. Delta Labs level 2, tak zatím ty Delta Labs jsou úplně vcajkový. Zatím teda nejhorší bylo to v tom plynu. Z toho nebudu ještě spát dobrý měsíc. No. Tak. Nakoukneme. Ještě kousek pojedeme. Jsou dveře. Oh shit. Co to zase bylo za zvuk? Tak jo. Jsou tu před námi jediné dveře, takže zde se rozloučíme. A u dalšího partu ukládám a čest. Čau.